Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska si srovnáme Apple iPhone 5 v černé a bílé variantě. S tou bílou variantou se bohužel budu muset během následujících dní rozloučit a vrátím se opět ke své černé variantě. Takže si natočíme tohleto video, aby jsme si aspoň ukázali, jak vypadají vzhledově. Pokud se to někde viděli na fotkách, tak je to fajn, ale je lepší to vidět ještě na videu a dneska si to ukážeme. Takže bílá varianta Apple iPhone 5 vypadá následovně. Je udělaná z luxusních prvků. Opravdu se mi líbí, možná se mi líbí ještě víc než ta černá. A docela mi i mrzí, že se s ní musím rozloučit. Ale to samozřejmě nevadí, protože standardně mám tuhle tu černou variantu, která se mi vrátila z reklamace. Můžeme si sundat ty ochranné folie, který to má. Já to takhle ještě sundám. A tady je jasně vidět i černá varianta. Ta má ty černé prvky. Ale jak jsem řekl, líbí se mi asi víc ta bílá varianta. A bude se mi po ní asi stýskat. Takže to ještě takhle zaberu velice zblízka, ať si to takhle můžeme ukázat všechno. Já doufám, že to vidíte. Zkusíme si rozsvítit světlo, jestli to bude lepší. Jo. Ono je prostě taková, ta bílá je taková hezčí. No. Já nevím, jak to popsat, ale prostě je hezčí. No. Jinak jsou naprosto stejný. Já nevím, jestli si máme ukazovat prostředí těch telefonů, protože je to opravdu, je to všechno stejný úplně, jo, to je to prostě iOS. A já vím, že spousta lidí třeba nemá rádo ten iOS, ale já jsem zvyklý prostě na takové jednoduché věci, které fungují, a v tomhle tom ten Apple prostě vyniká a proto ho používám a už teďka vím, že až vyjde letos další verze iPhoneu, takže ji budu opět mít. Prostě je to taková trošku závislost, ale prostě chci ho a budu ho mít, takže to vím. A zároveň potom, když se vám stane něco jako mě v reklamaci, tak mě přestalo fungovat tuto z toho hořejší tlačítko, jo, protože fungovalo, ale asi tak jednou z deseti máčknutí a někdy možná ani to ne. Tak jsem ho dal do reklamace a Apple vám samozřejmě dává kus za kus, takže jsem dostal během 5 dní úplně novej telefon, který mi právě teď přišel. A ještě jsem měl půjčenou tuhle tu bílou variantu novou po tu dobu, co byl tam ten v reklamaci, ale jsem s ní fakt doteďka jsem s ní byl naprosto spokojený, protože ten bílý iPhone je fakt krásný. Můžeme si ukázat ještě ten spodek. Já doufám, že mi to nespadne. To bych byl nerad. Prostě ta bílá... No, už to tady je. Ta bílá varianta. Mentík, já si to tady srovnám, aby to nějak bylo vidět. Takhle. Ta bílá varianta je prostě podle mě luxusnější mnohem. Jo. Takže takhle to vypadá, pokud nový iPhone se bude prodávat zase v těchto barevných kombinacích, tak budu hodně zvažovat u příštího, jestli si pořídím bílej nebo černý. Mimochodem, já jsem si ten první černý jsem si vystál v Praze na Václaváku celou noc frontu a byl jsem mezi těma prvníma
prvníma 150 lidma, který ho dostali, když se tady u nás začal prodávat. Proto jsem si ho taky hodně vážil a hodně dlouho mi trvalo, než jsem ho do té reklamace dal, i když už jsem věděl, že to zlobí a že to bude chtít ho tam dát. Jo. No, jinak opravdu ten telefon je skvělý, ten funguje úplně naprosto, naprosto luxusně. A prostě pokud jste někdy nevyzkoušeli iPhone a myslíte si, že to je jenom předražená hračka, tak nevím, jo, můžete si to zkusit, kupte si ho na Alze na 14 dní, nebo na Apple, Apple.cz. Objednejte si ho na 14 dní, za to nic nedáte, máte 14 dní na vyzkoušenou a vyzkoušejte si do něj dát SIM kartu a používejte ho 14 dní. Já jsem opět několika lidem jsem ukázal a používají do dneška. Nemusíte si kupovat každý rok nový jako já, to je zase, jakoby, to jsem já, ale můžete si koupit iPhone a uvidíte, že to je telefon, který vás prostě nesklame. Ten funguje tak, jak má. Já jsem měl spoustu telefonů. Měl jsem Samsunga, měl jsem S2, měl jsem S1, měl jsem HTCčko a měl jsem různý konkurenční telefony. Myslel jsem si, jak to bude dobrý, jak to bude skvělý. I jsem kvůli tomu předešlý iPhony se zbavil, abych si ho mohl koupit toho Samsunga. Ale prostě to je úplně nebe a dudy. To nefunguje. Prostě podle mě to funguje, ale jinak než ten iOS a není to spolehlivý telefon. A když už si telefon, já jsem dlouho koukal, jaký telefon si pořídit, protože jsem měl Nokia. Měl jsem Nokia, když mi bylo 18, dostal jsem Nokia a měl jsem jí 2 roky. A pak jsem se díval kolem sebe, co bych si pořídil, protože ta Nokia měla naprosto všechno. Měla kvalitní foťák, měla Wi-Fi, měla velkou paměť a měla i operační systém a nahrál jsem se do něj, co jsem potřeboval. A v té době už vylejzali hodně dotykový telefony. A já jsem tak zkoumal a hledal jsem, co by jsem si pořídil. A začal jsem HTCčkem HD2. A ten telefon mi vydržel jeden den. Jeden den a šel z domu. Protože to se nedalo. To bylo strašný ten telefon. Jo. Jednak to bylo drahý, ale na druhou stranu to prostě nefungovalo. Jo. Pěkný foťák, ano, prostě bylo to i kvalitně udělaný. Displej pěkný, ale to prostředí, to ty Windows, nebo co tam bylo, to bylo hrozný. Pak jsem zkoumal dál, hledal jsem a koukal jsem se různě na inzeráty, protože jsem samozřejmě na novýho iPhone neměl, takže jsem si koupil 3Gčko, iPhone 3G, na Bazoši a sehnal jsem si ho s takovým poškozeným displejem. Jo, mě to bylo jedno, že je poškozený. Já jsem chtěl si vyzkoušet ten telefon a byl za dobrý peníze, takže jsem měl takhle trošku poškozený displej, měl jsem tam nějaký čáry a zkoušel jsem ho a zjistil jsem opravdu iPhone. To je prostě věc, která funguje. A od té doby, co jsem měl toho 3Gčko, tak samozřejmě toho jsem se pak zbavil. No, pořídil jsem si další 3Gčko, který už nemělo ten špatný displej. Pak jsem si pořídil 3GSO, který bylo o dost rychlejší a měl velkou paměť. O to jsem taky jel do Prahy. A pak jsem si pořídil, když jsem nastoupil do práce, začal jsem pracovat, tak za první výplatu jsem si koupil iPhone 4. A ten mi vydržel více jak půl roku. Pak jsem ho právě prodal a koupil jsem si Samsung a myslel jsem si, jak nebudu s ním spokojený, jak je to prostě skvělý telefon, když má tolik a tolik věcí, jak oni už všude píšou, dvoujádrový procesor a tu ramku a prostě samý kraviny, jo. Prostě jsem se nechal strhnout tou lavinou lidí a zjistil jsem ve finále, že prostě iPhone mi chybí. Že tam prostě hrozně věcí je, ano, v tom Samsungu hrozně věcí bylo, ale věci, které já jsem absolutně nepoužíval, ani jsem nevěděl, k čemu bych je využíval, jo. Jako bylo hezky, že to má rádio, iPhone nemá, ale jak často kdo používá rádio? Musíte stejně připojit sluchátka, aby to hrálo. To je lepší pro mě, mám u operátora fupku, 3 GB, já si můžu kdykoliv to rádio pustit z telefonu a streamovat si ho z internetu. A jakýkoliv na světě, nemusím se omezovat jenom těma frekvencema, co mám tady. Takže to je pro mě důležitý, jo, takže rádio mi nevadilo. A co tam bylo dál, tam bylo celý to prostředí, bylo zasekaný a celkově to nebylo prostě dolazený a všechno, našel jsem tam, každý den jsem tam našel prostě tolik věcí špatně, že jsem se donutil prostě ten telefon Samsung zase
po týdnu se ho zbavit, no a pak koukat kolem sebe a sehnat si dalšího iPhona. To jsem si samozřejmě taky sehnal. No a pak jsem iPhona měl jsem 4, pak jsem ho prodal a koupil jsem si 4S. U toho jsem zjistil už nějakou neduch jako v podobě baterie, která mi vadila, a to bylo minulý rok. Takže baterie hodně rychle ubývala, a to bylo i tím nedořešením jejich operačním systémem, neměli to nějak úplně dolazený, ale oni vydávají docela často aktualizace, já bych řekl, že několikrát do roka se tady vyhodí aktualizace a ten telefon je o dost lepší, jo. Teďka se očekává nová aktualizace, jo. Takže abych to dopověděl, já jsem měl problém s baterií a zase zešel jsem to nosit z reklamace a dostal jsem novej kus. Už v té době jsem říkal, krucíš, to je pěkný. Já jsem měl měsíc telefon a mám za měsíc úplně to samý, tím pádem, kdybych ho kupoval znova, už se mi zaplatilo těch 16 000, co jsem za něj dal, protože jakoby jsou dva telefony, jo. Oni vám nevyřeší vevnitř tu baterii, nevymění nějakou součástku. Mám dej kus za kus. Jako jste to teďka viděli, jak jsem z toho sundal ty ochranné folie, tak prostě dostanete kus za kus. Proto taky ten telefon stojí víc peněz, protože když se někdo ozve, kdyby se měli rok a půl a pak chtěli vyměnit, pak si zjistili, že už vám tam baterka nedrží, že se vám třeba zasekává, nebo něco v tom smyslu, nějakou zradu, tak dostanete novej telefon, naprosto novej. To je prostě nejsolidnější, co snad může být, jo. Bez řečí, jo, prostě novej telefon. A co bych ještě dál teda k tomu řekl, dostal jsem teda novej, používal jsem 4S, no a pak když jsem se dozvěděl, že má Wi-Fi 5 iPhone a že bude předprodej vlastně na tom Václaváku a že tam bude o půlnoci, tak jsem tam jel. Jel jsem si tam stoupnout ty fronty, já nevím teďka kolikátej jsem přesně byl, ale bylo nás tam opravdu hodně a stál jsem tam od nějakých 8 hodin večera až za 10 minut 5 hodin ráno jsem dostal na řadu a dostal se na mě právě takovýhle černý kus. 64 GB verze, úplně poslední kus, co tam měli. Jo. Z vlastní zkušenosti vím, že 64 GB využívám, takže 64 GB je dostatečná paměť. Tenhle ten bílej je 32 a taky mi stačil, ale 64 je lepší, protože nemusíte se absolutně omezovat ty hudbě, nemusíte se omezovat v tom, co tam stáhnete. Teď to určitě víte, že prostě hra, já tady můžu ukázat, kolik ty hry prostě zabírají. Jo. A to není jenom tady, to je prostě všude. Jo. Když se podíváte, tak hudba mi zabírá 4 GB. Real Racing 3 mi zabírá 1,8 GB. Asphalt 7, 1,5 GB. Foťák 1,4 GB, navigace 1,4 GB a to naskakuje. A teď si vemte, kdybyste měli 16. verzi, kterou jsem měl, tak mě to samozřejmě nestačilo. Já jsem se musel omezovat různě, jo. Takže už jsem se poučil a 16 si nekupuju, kupuju si 64. Zkusil jsem si teďka 32, 32 mi nevadí, taky nějaký místo tam zbylo. Ale kdybych mohl, tak si tu bílou verzi taky koupím ve větší velikosti. A co je? Jo, já vám takhle můžu ukázat. K dispozici ještě mám 37 GB, když budu chtít něco, i kdybych nenatáčel kamerou, natáčel třeba iPhonem, tak můžu bezpečně cokoliv natočit. Aha, budu mít na to dostatek paměti, protože to je záznam několik hodin. Absolutně v pohodě, jo. Takže takhle bych to chtěl říct tomu. A další věc, co teďka jsem spozoroval, tak prostě u toho nového iPhone 5 baterka vydrží o dost víc než u té 4S. A jako až docela mě to překvapuje, protože já samozřejmě v práci musím pracovat, ale můžu taky různě streamovat věci z internetu a můžu si to pouštět do sluchátek. A já si streamuju různý dokumenty a různý filmy a různý zajímavosti. A takový film má třeba hodinu a půl a já si ho pustím do sluchátek. A když jdu po těch 8 hodinách z práce, jo, tak
Mám na telefonu ještě nějakých 70% baterky. To je neskutečný, jo? Když si vezmete, že vám ten displej často svítí, používáte Wi-Fi, používáte 3G, píšete SMSky, voláte a tak dál. A teď zjistíte, že ten telefon fakt využíváte, já nevím, prostě 6 hodin v kuse tam ukazuje, tady je prostě čas využití a pohotovost máte třeba 10 hodin, to znamená od té doby, co byl vystažený ze zásuvky. A vidíte, že ten telefon vám bez problému vydrží takovýmhle využití od rána, od 6 hodin až do cca 11 hodin klidně do večera. Stálo se mi, že jsem ten telefon nemohl ani vybít. Já jsem samozřejmě čekal, až se ten telefon vybije, aby jsem zjistil, kolik to dá ta baterka. A mám nějaký screenshoty, kde je jasně vidět, že mi to vydrželo nějakých 10 hodin, 12 hodin využití. 12 hodin využití a nějakých třeba 18 hodin pohotovostní doby. Což je neskutečný číslo. To je prostě bomba, jako jo. Prostě nezačal jsem ani konkurenci, pokud teda nemá nějakou mega baterku, nějaký ten kit bateriovej nebo něco podobného, že by tolik hodin vydržela používat se. Takže to je další velká věc, která je u toho nového iPhone 5. I když hodně lidí kritizuje, jo, prostě já si třeba vypínám polohové služby, GPS, na co ji tam budu mít zapnutou, když nepoužívám zrovna teď navigaci, jo. Na Facebooku nepotřebuji odesílat do statusu, kde jsem, to je podle mě nesmysl, takže já mám GPS vypnutou, dám mám vypnutý Bluetooth, zapínám ho třeba jenom v autě, když jedu a potřebuji volat přes handsfree. To jsou takové věci, které lidi nechávají zapnutý, a pak se diví, že jim to žere baterii. Takže baterka je úplně skvělá, já si nemám na co stěžovat a jsem naprosto spokojený s těma telefonama a vidím, že už je to dotažení úplně k dokonalosti. Jak po té vzhledové stránce, což prostě je fakt, to je bomba, nevadí mi, že se ta baterka z toho nedá vyndavat, na co? Jak často vyndáváte baterku z telefonu? Ta baterka je garantovaná, že po roce pořád bude držet 70% své kapacity. To znamená, že po 2 letech by pořád měla držet dost výkonu. Ale i kdyby nedržela, jak jsem vysvětloval v tomhle tom videu, i kdyby nedržela, tak po roce a půl vy řeknete, mě ten telefon nedrží, pošlete ho do servisu na záruční list, nebo zavoláte na Apple podle servisního čísla, on si pro něj přijede kurýr a dostanete nový kus, který máte zase na rok a půl minimálně. To je bomba. Nebo ten telefon prodáte a koupíte si samozřejmě nový, nebo necháte vyměnit a ten nový kus, co vám přijde, prodáte samozřejmě za lepší cenu než ten používaný po roce a půl a doplatíte si nějakou část a koupíte si ten nejnovější. Teď je to absolutně jednoduchý, ale je to tak, jo, takže jsem rád, že jste se podívali na tuto video, že jste mě vyslechli. Pokud by vás něco zajímalo, co se týče toho iPhoneu, toho prostředí toho iPhoneu, nebojte se mě napsat do komentářů. Já se budu maximálně snažit vám odpovědět na to, co znám, na to, co mám vyzkoušený za ty léta, co to používám. A pokud něco nebudu znát, tak si to samozřejmě naštuduju a natočím vám na to klidně i další video. Takže asi tak, budete jedině rádi a já budu rád, že vám můžu pomoct, že vám to můžu ukázat a takhle by to mělo fungovat. Pokud vás zajímá i něco ze cvičení, protože se zajímám hodně o cvičení, tak se můžete mrknout na můj blog tomáslukáš.cz, jak je i vidět na té e-maili. Tapětě, není to reklama, mám to takhle normálně, kdybych ztratil telefon, tak aspoň ten člověk, co ho najde, má nějaký kontakt, kam ho odevzdat. Takže já jsem si natáhnul zálohu z jednoho do druhého, mám naprosto všechno stejný. A tomáslukáš.cz právě je můj blog, kde rozebírám cvičení, fitness, kulturistiku, diety, jídelníčky a všechno tohleto o vaší postavě, o mé postavě a učím vás lidi,
jak cvičit a jak se stravovat kvalitně, abyste podle toho pak vypadali. Tak jo, takže děkuju za pozornost a mějte se zatím fajnově. Čauky.